Ještě jednou krásné odpoledne, dámy a pánové. Já vím, že vlastně projekt Anthropoid zahajujeme dneska v Národním muzeu, které je mi blízké, protože část této budovy je na Praze 2, kde jsem dlouhé roky byla starostkou, stejně jako posvátná památná krypta v kostele svatého Cyrila a Metoděje. Ale snad se nebude pan ředitel a pan ministr zlobit, když řeknu, že my jsme operaci Anthropoid vlastně odstartovali minulý týden ve Washingtonu DC, kde jsme konečně do naší republiky převezli společně s panem generálem Alešem Knížkem ostatky pana generála Františka Moravce spolu s jeho rodinou a konečně tedy pan generál mohl spočinout ve své rodné Čáslavi. Jste lidé, kteří máte rádi vojenskou historii, takže víte, že to byl právě pan generál František Moravec, který přišel s myšlenkou likvidace zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. Vlastně v květnu za několik málo dnů si připomeneme výročí této akce a následné dny si budeme připomínat vypálení obcí Lidice, Ležáky, ale i památný finální boj v kryptě v kostele svatého Cyrila a Metoděje. Jsem proto velice ráda, že rezort ministerstva obrany tady dnes může u odstartování tohoto projektu být, že díky panu ministrovi kultury Baxovi a panu řediteli vlastně budou mít všichni zájemci veškeré informace na jednom místě, že budou fungovat webové stránky, že za náš rezort se budeme moci i v expozici pochlubit věcmi, které pocházejí z osobních sbírek rodin, ať už Gabčíka nebo Kubiše. A že vlastně to dnešní odstartování tohoto projektu je takovou předehrou před podzimem, kdy po dlouhé rekonstrukci a dlouhých bojích o tuto rekonstrukci se konečně Vojenský historický ústav dočká otevření té muzejní expozice, kde samozřejmě potom tyto věci budou moci vidět návštěvníci toho našeho vojenského muzea ve Vojenském historickém ústavu i dál. Takže děkuji vám, že jste přišli. Myslím si, já jsem hrdá na to, že náš rezort se bude spolupodílet na celé řadě akcí spojených s Anthropoidem a že určitě je to přesně ta věc, která by nikdy neměla se dostávat z našich pamětí, z pamětí té další generace, protože častokrát slýcháváme, že Češi nebo Čechoslováci málo bojovali, že měli málo hrdinů. Víme, že to není pravda. I mimochodem pamětní desky na městské části Prahy 2, které jsme realizovali s panem inženýrem Polatou, připomínají celou řadu lidí, vlastně bezejmenných, kteří už dneska mají jména a kteří pomáhali právě lidem kolem operace Anthropoid. A ty bychom si měli připomínat také, ne pouze ta jména, která jsou veřejně známá, ale stovky těch bezejmenných, bez kterých by nikdy tato operace nebyla úspěšnou a vlastně nebyla by odvolána Mnichovská dohoda, protože jestli něco se pozitivním písmem, přestože byly obrovské oběti, zapsalo do naší historie, takže po této operaci naši budoucí spojenci odvolali svůj podpis nad Mnichovskou dohodou a je tedy toto velmi významným aktem dějin 20. století a přeneseném smyslu slova i stále v tom našem století 21., kdy vidíme
co se bohužel v těchto posledních týdnech děje na východě od nás. Děkuju za pozornost. Já děkuji, paní ministryně. Já bych poprosila otázku ministra kultury Martina Baxy. Děkuji za slovo, vážená paní ministryně, páni ředitele, dámy a pánové. Já považuji ten dnešní okamžik za velmi důležitý v tom kontextu, že se vlastně spouští projekt celorepublikového významu. Já považuji připomenutí událostí roku 1942 vlastně za nejvýznamnější kulturně historický moment letošního roku a už od svého nástupu do čela Ministerstva kultury jsem byl odhodlán toto výročí patřičně připomenout právě ve spolupráci s Ministerstvem obrany, ale musím říct, že kolegové v našich příspěvkových organizacích, muzeích a dalších institucích vlastně už na tom cíleně pracovali. Malé chlapce nebo malé kluky asi člověk nikdy neodnaučí tomu, aby si, jak se říká, hráli na vojáky, a tak vlastně naším cílem je, když už si na vojáky hrají, aby si hráli malé holky na Gabčíka a na Kubiše. I malé holky. A tam je na Gabčíka a na Kubiše. Aby si ti kluci hráli na Gabčíka a na Kubiše, protože operace Anthropoid a vojenský útok na Reinharda Heydricha představuje jednu z vůbec nejvýznamnějších událostí našich novodobých dějin. A ta pozornost, kterou chceme, aby se jí věnovala, je zcela zasloužena. Rok 1942 a ty události pro mě zahrnují vlastně tři klíčové momenty. Tím prvním je samotné připomenutí Gabčíka a Kubiše jako těch, kteří provedli ten vojenský útok, ale i všech těch vojáků kolem nich. Mimochodem mají vazby i na můj kraj, na Plzeňský kraj, připomínám radista Jiří Potůček, který se narodil v obci Přasy na Rokycansku. Prostě všichni ti stateční muži, kteří se skočili do území tehdejšího protektorátu, a protože to byli vysoce profesionální vojáci, tak dobře tušili, že se pravděpodobně z této mise nevrátí a že tedy přinášejí nejvyšší oběť v boji za svobodu a demokracii. Tím druhým cílem je připomenout Čechy, nejenom Pražany, Čechy z celé naší země, kteří jim pomáhali. Ta mise parašutistů, příslušníků exilové československé armády by se nemohla splnit, pokud by tady nebyly stovky lidí ochotných jim pomoci a svědomím, že pravděpodobně také obětují svůj život. Já jenom vzpomenu, když Gabčík s Kubišem v prosinci se skočili do území protektorátu, to místo dopadu neodpovídalo úplně jejich plánům, tak se mohli obrátit v ten první moment a zaklepali tu noc na dveře obyčejného rokycanského železničáře Františka Stehlíka, který jim tu pomoc poskytl a posléze v Plzni na dveře policejního inspektora Václava Krále, který je také neodmítnul a díky němu potom mohli provést všechny ty následující kroky vedoucí až k přípravě vojenského útoku na Reinharda Heydricha. Takže připomenu všechny ty stehlíky krále, ale i ženy, které jim bez pochyby pomáhaly, a velká většina z nich za to zaplatila životem také. A třetí rozměr, byť není přímo spojen s touto výstavou v Národním muzeu, ale chci, aby toto zaznívalo, je rozměr obětí. Rok 1942 byl rokem, kdy byly zahájeny masové transporty našich spoluobčanů, kteří byli rasově odsejchováni, a proto naše organizace, jako je Památník Terezí, Muzeum romské kultury i Památník Ticha, chtějí připomenout osudy našich rasově označených občanů, kteří se stali obětí strašlivé genocidy Šoa. Ten web, který spouštíme při této příležitosti, má posloužit nejenom k získání historických informací, ale také přehled o všech místech, kde se vlastně rok 1942 připomíná, ať už v muzeích nebo dalších památních místech zde v Praze a po celé republice, a má vlastně být nejenom trvalým znalostním zdrojem, ale také jakýmsi symbolem toho, jak si naše země a naše vláda, chci to zdůraznit, hodnotově orientovaná tímto směrem toto významné výročí připomíná. Věřím tomu, že Gabčík a Kubiš a jejich druzy nebudou nikdy zapomenuti, ale ten odkaz boje za svobodu a demokracii v kontextu toho, co se teď děje kousek od nás na východ na Ukrajině, ukazuje, že to poselství je stále aktuální.
Já vlastně musím začít obdobnou větou, kterou tady řekla už paní ministrně a pan ministr, aniž jsme se nějak dohadovali nebo si sjednocovali názory, a to, že úspěšnou operaci Anthropoid, likvidaci Reinharda Heydricha, považuji za jeden z nejvýznamnějších momentů našich novodobých dějin. A především obdivuji neobyčejnou statečnost parašutistů, ale všech dalších lidí, mužů, žen a dokonce i dětí, kteří neváhali nasadit a obětovat své životy za svobodu své vlasti. A myslím si, že je naší povinností si neustále jejich hrdinství připomínat a události, i ostatní události roku 1942 udržovat v paměti veřejnosti. Projekt věnovaný 80. výročí operace Anthropoid a dalším událostem roku 1942 je tak samozřejmě i jedním z nejdůležitějších výstavních a prezentačních projektů Národního muzea v letošním roce. My společně s Vojenským historickým ústavem Praha připravujeme již zmiňovanou výstavu, která se jmenuje Nikdy se nevzdáme, a ta bude otevřena v rámci vzpomínkového shromáždění, které se bude konat v Pantónu Národního muzea přesně ve výroční den, to znamená 27. května 2022. A tato výstava, nebo naší ambicí touto výstavu je připomenout v souvislostech realitu protektorátu i události a osudy spjaté z 38 dny druhého staného práva v období mezi 27. květnem a 3. červencem roku 1942. Budeme se však věnovat nejenom událostem, které se v tomto období staly, ale především popisovat osudy lidí a ukazovat jejich neobyčejnou statečnost, jak já říkám někdy, neobyčejnou statečnost obyčejných lidí. Společně s touto výstavou potom bude otevřena taková menší výstava, která se jmenuje Hrdinové odboje, a tu pro nás připravují Slovenské národní muzeum a Slovenský vojenský historický ústav a vnese nám vlastně do té problematiky i, řekněme, slovenský pohled a slovenské reálie. K celé té výstavě samozřejmě během následujících měsíců připraven bohatý doprovodný program, jako jsou přednášky, promítání, besedy, vzdělávací programy a také vycházky po tematických místech nejenom v Praze. Celou tuto záležitost a vedoucí autorského týmu je potom můj náměstek pro sbírky výstavy a výstavy pan profesor Michal Stehlík. Za okamžik zde společně zahájíme i zmiňovaný projekt a symbolicky spustíme webové stránky www.1942.cz, které Národní muzeum s pověřením Ministerstva kultury a po dohodě s Ministerstvem obrany vytvořilo a ujalo se jakési koordinační role tohoto projektu věnovaného událostem roku 1942. Snažíme se shromáždit veškeré informace o nejrůznějších akcích, které jsou pořádány kulturními a jinými institucemi v celé České republice, a budeme na těchto stránkách uveřejňovat, tak aby veřejnost měla co nejkompletnější přehled, jaké akce a kde se konají, a mohli si tak lidé naplánovat vzpomínku, návštěvu, výstav, pětní akcí, koncertů, přednášek, filmových projítání a tak dále. Stránky za chvilku vidíte mimo toto kalendáři, budou obsahovat též samozřejmě chronologickou osu, informace o události roku 1942 a historická data. A já, když jsme ty informace začaly shromažďovat, tak jsem byl překvapen a jsem s tomu strašně rád, kolik těch akcí se po celé České republice bude konat. To znamená, že to není nějaká centrálně řízená a plánovaná akce, ale prostě ta tradice a ty vzpomínky na rok 42 žijí přirozeně v regionech, v městech, mezi lidmi, a to je podle mě úžasné. Nepořádáme to sami, jak už tady padlo, v rezortu kultury se na to vlastně podílí celá řada příspěvkových organizací, někteří ředitelé jsou zde přítomní, a celý projekt je potom také tvořen ve spolupráci s Českou televizí a Českým rozhlasem. A zároveň mi dovolte poděkování samozřejmě našemu partnerovi, nejbližšímu Vojenskému historickému ústavu, ale moje osobní poděkování, a to myslím zcela upřímně, paní ministrině a panu ministrovi, i za jejich, řekněme, opravdu upřímnou osobní podporu a zájem a důraz, který na toto výročí kladou a jakým způsobem ho podporují, a myslím si, že důkazem je to, že jsou zde tady dnes s námi, protože nebývá zvykem, aby dva ministři vlády se účastnili jedné tiskovky v Národním muzeu, takže to si myslím, že je jednoznačný doklad toho, jak se paní ministrině a pan ministr na věci dívají, jak nás podporují. Děkuji vám za pozornost. Já se vrátím trošku do historie, zhruba minus 20 let, kdy jsme ve Vojenském historickém ústavu tehdy připravili velmi, řekněme, zlomovou výstavu, která se jmenovala Atentát operace Anthropoid. Sedí tady Eda Stehlík, který byl jeden ze 4 spoluautorů této výstavy, a myslím si, že to byl právě ten zlom v tom roce před těmi 20 lety, kdy se
vlastně tou výstavou a vůbec tím vším, co se okolo toho odehrálo, i tím, jak ta výstava pak putovala, řekněme, po Evropě, tak se vlastně to připomínání celé té akce, toho atentátu, vojenského útoku a odstranění Reinharda Heydricha jako architekta holokaustu a kata českého národa, tak se vlastně dostalo do absolutního podvědomí českého národa. Bylo to velmi zlomové. Za těch 20 let se pochopitelně při tomhle připomínání tohoto slavného výročí odehrálo spoustu věcí. Nezapomínejme na to, že se zrevitalizovaly a opravily památník v Lidicích, ležáky. Tamhle vidím kolegyni Horákovou, vlastně muzeum v Hrabini. Udělalo se spoustu věcí, které pro to pochopení toho druhého odboje československého, jak domácího, tak zahraničního, tak stálo to velice hodně prostředků, ale vrací se to zpátky právě v tom, jakým způsobem si dnes můžeme tyto věci připomínat a jak ty generace za těch 20 let už ty věci vnímají. Ideálem je skutečně to, co tady říkal pan ministr, aby jsme si kluci a holky, jak ta paní ministrině teda, hráli na Gabčíka s Kubišem, ano, ale nesmíme zapomínat na to, že to nebyl jenom ten Gabčík a Kubiš, to je to, o čem se tady stále bavíme a to je to, co nám ještě možná chybí v tom, abychom stále připomínali ty lidi, kteří stáli v pozadí celé té akce. A to je ten moment, kdy přichází právě tato výstava Národního muzea, ke které my jsme se velice rádi připojili. Asi víte proč, taky to tady zaznělo, protože teď momentálně to nemáme kde udělat, protože ještě furt ta budova na tom Žižkově čeká na to otevření. A jsem velice rád, že společně, tak jak už konec konců, jak víte, bývá zvykem, Vojenský historický ústav s Národním muzeem spolupracuje léta letoucí na různých projektech, že se nám to daří. My budeme přispívat některými předměty, které jsou zajímavé, jsou to osobní předměty Gabčíka s Kubišem, je to ta seskoková kombinéza, o které ale dneska nejsme schopni říct, jestli to byla Gabčíka nebo Kubiše, protože pochopitelně jí měl jeden nebo druhý, je to i část toho hedvábného padáku, který bude vystaven v expozici, kterým se skočil Gabčík nebo Kubiš. A pak spoustu jiných drobných artefaktů, které jsou zaměřené k té vojenské části operace. Národní muzeum se svými partnery, se svými příspěvkovými organizacemi a ostatními, kteří se na té výstavě podílejí a není možné z toho nějakým způsobem dávat pryč, tak Národní muzeum právě připraví hlavně tu druhou část a to je ta část, která třeba pro mě osobně je velmi důležitá v tom, že se připomenou ty drobné osudy těch hrdinů toho domácího odboje, kteří pomáhali československým parašutistům. Děkuju za to, že můžeme tady dneska být, že si tyto věci můžeme připomínat a věřím, že nejenom v Praze, ale že i v celé České republice i konec konců to spuštění samotného webu je velice důležité, protože neustále k nám chodí dotazy o tom, co se bude dít 27. května, 28. května, co se bude dít v Lidicích, co se bude dít v Ležácích, co se bude dít pak 18. Tak jsem velice rád, že ta myšlenka Národního muzea na spuštění tohoto webu, že je živá a že se to dneska povede a že každý občan země, který se bude chtít připojit k těmto oslavám, že prostě na tom webu najde přesně to, co potřebuje. A děkuju panu řediteli, děkuju vám všem za vaše úvodní slova. A nyní bychom společně všichni slavnostně spustili vyzmiňované stránky 1942.cz a tímto bych opět ráda předala slovo panu generálnímu řediteli. Takže jestli můžeme takto symbolicky, mě se webové stránky virtuální špatně spouští fyzicky, ale toto je ten web, viděli jste vlastně takové spojovací logo těch připomínek roku 1942, které jsme vytvořili. A jak už jsme říkali, ty stránky obsahují zatím shromážděné veškeré informace o akcích, které se k připomenutí operace Antropoita další akcí události roku 1942 konají, jak v Praze, v Pardubicích, Lidicích a Ležácích.
Budeme je samozřejmě doplňovat, já potom na závěr ukážu kontakt a poprosíme vlastně všechny ty, kteří by nám to jako informaci o své věci chtěli poslat, tak učiní a my to budeme postupně dále zveřejňovat, doplňovat. Určitě je tam Praha 2, paní ministryně, já jsem to kontroloval. Odezíráte mi z hlavy. Kontroloval jsem sami. Plzeň, ano, pane ministře, samozřejmě, je tam i Plzeň, a nebylo to účelově. Jsou tam opravdu akce, které jsme zatím jako dokázali dát dohromady a informace o nich zjistit, ale jak říkám, tady je ten kontakt potom, kdy prosíme, kdo dál pořádá jakoukoliv akci, ať nám napíše na adresu antropoid1942@gmail.cz, ale postupně ty akce budeme doplňovat a samozřejmě sami se budeme snažit zjišťovat, co se kde koná, aby ten web byl co nejkompletnější. Jak už jsem říkal, samozřejmě ten web není pouze jako rozsestí konání akcí, nacházejí se v něm, řekněme, taková základní chronologická osa, informace o událostech toho roku 42 i o osobnostech toho roku 42 a například jsou zde i online zdroje, které budeme nadále doplňovat, to znamená odkazy na články, studie, materiály o jaká operace Antropoida k roku 42, aby ten web v podstatě sloužil i jako nějaké místo, kde se lidé mohou dočíst informací, relevantní data a také se vzdělávat.